Ahoj lidi, já jsem Tomáš Chvátal a povím vám něco o tvorbě binárek pomocí CI a Trevisu a co tam může být za problémy a proč to není úplná výhra. Tak, o čem si vlastně budeme povídat? Nejdříve jenom v rychlosti shrneme, co vlastně CI jsou a k čemu nám vlastně usnadňují náš život při vývoji jakýkoliv aplikace, co vlastně padá z různých CI, ať už na GitHubu nebo u velkých projektů jako Google, a co by se vlastně dalo udělat, aby se dosáhlo lepšího výsledku než pouze použití CI. Tak, CI. Všichni tu znáte asi Trevis, bych tak předpokládal. Někteří z vás asi zkusili na GitHubu Actions, což používá Azure Cloud od Microsoftu, ve kterém si spánují instance, nebo CI zaintegrovaný na GitLabu, který si spouští něco kdekoliv si vyřeknete, když máte zdroje, ať už to je Google Cloud, nebo vaše vlastní počítače on-premises, takže to dokonce za tu elektriku platíte. Tak a k čemu se to vlastně používá? V kostce většina CI, největší snaha je, že chceme sestavit každý commit a zjistit, že se to vlastně buildí, pokud je to kompilovaná aplikace. Pokud aplikace není kompilovaná, tak chceme třeba zjistit, jestli prochází testy, jestli můžeme zmeržovat pull requesty a podobně. A poslední častý use case, který se lidem děje, tak je vymyšlení způsobu distribuce binárních objektů k uživatelům, aby je mohli použít pro svoje testování nebo pro verifikaci chyb. Třeba u LibreOfficeu, pokud bych řekl uživateli, že opravil jsem ti tvůj problém, co jsi nahlásil, a bude to k dispozici v dalším release za čtvrt roku, dejme tomu, ale když chceš, můžeš si tady stáhnout daily build a můžeš vyzkoušet, že tohleto chování funguje správně. A kdybych mu spíš napsal, no a tady máš tyhle 4 A4, které vysvětlují, jak si ty LibreOffice kompiluješ, tak ta šance, že to ten uživatel otestuje, je opravdu marginální. Takže je to ta snaha v podstatě generovat ty binární objekty je spíš pro verifikaci s uživatelem. Tak, proč se tou binárkou teda zatěžovat? Tak, už jsem zmínil ty LibreOffice, tak jeden use case je v podstatě to, že opravdu dám dispozici uživateli tu jednu binárku, tady je commit, k němu je navázaná binárka a já si to můžu použít. Ale alternativně LibreOffice jdou ještě dál a mají takzvaný bibisect, a to je, že je tam binárka pro úplně každý commit, který existuje s delta diffem, takže se dá přeskakovat mezi verzema a rychle otestovat, která verze LibreOffice mohla způsobit nějaký jiný chování. Takže třeba mám testovací dokument a můžu pomocí bibisectu ho poslat na všemožný vydaný verze LibreOffice, abych viděl, který crashnou, který necrashnou a co se s tím má udělat. V podstatě, když si představím fakt tu situaci pro běžného uživatele, tak když vám někdo dá dispozici binárku, na kterou kliknete download a pak si ji prostě spustíte, tak ta šance, že to uděláte, je opravdu větší, než když vám předpřipraví šestistránkový manuskript, který říká, obětuj ovci na prvním kroku a někde na konci z toho vypadne binárka. A to jsou dvě výhody pro koncového uživatele, ale zároveň, pokud jste velký projekt typu Chromium, nebo i ty LibreOffice vlastně, ono, jak dlouho si myslíte, že se LibreOffice tak sestaví tady do pléna osazenstva, když byste si to dělali tady na těch laptopech, co máte před sebou? Odhadem, zkuste, nebojte. Dva roky, to je hodně pesimistické. Půl hodiny je zase optimistický, no trvá to asi 6 hodin, prostě to celý sestavit. Byla zblíž, ano. Tak v podstatě za 6 hodin si stihnete uvařit i víc než kafe, takže v podstatě to není zrovna motivující nějaký round cyklus bez jakýkoliv cache, když by vám někdo řekl, no máte tady LibreOffice, nesmíte použít cache, musíte si to celý vybuildit, abyste uvěřili, že to funguje po vašem komitu. Tak uděláte změnu, ta trvá 5 minut a pak si na těch 6 hodin jdete zahrát fotbal asi. Tak, místo toho v podstatě máte CIčko, který má hotcache, ve který je nakešovaný všechny předkompilované objekty pomocí Ccache nebo čehokoliv jiného. Má to v podstatě tu cache, kterou si to sdílí mezi všema těma builderama, takže vygenerovat potom LibreOffice trvá, myslím, 12 minut. Takže pro ten jeden commit, protože on to fakt přegeneruje jenom ty soubory, které vy jste změnili a pak to celý musí slinkovat. Takže furt je masivní rozdíl 12 minut versus 6 hodin. Prostě já jsem happy, CIčko mi poví, že je všechno super, tak mu budu věřit. Samozřejmě to předpokládá opět, že
netestuju si na lokále, že si něco rozbalím a prostě testuju ručně, ale že mám i unit test, který mi ověří, že funkcionalita, kterou si komituju, bude fungovat. No dobře, to jsme si řekli, jako, že to celý celkem funguje, tak kde je problém? No, sestavuju si to nativně jenom pro ten systém, co je na tom CIčku. Takže když si představíme situaci toho Trevisu, jinak na Trevisu není špatného, jo, já ho používám jenom jako simplifikaci tady, tak Trevis spouští nějaký mašiny z Ubuntu v určitých verzích. A to je všechno. Takže vy si řeknete Trevisu, zapni mi stroj, potřebuju Linux. Maximálně můžete říct, chci Ubuntu 18 místo Ubuntu 16 nebo Ubuntu 12 nebo nevím, který verze tam mají teďko. Tak to Ubuntu to spustí a začne to na tom kompilovat. Takže to bude asi pravděpodobně fungovat ta aplikace jenom na tom Ubuntu, na kterém byla zkompilovaná, což nevadí pro ten náš test case, kdy nám to vrací okamžitě nějakou odezvu, ale pokud chci i tu uživatelskou aktivitu, že Pepo stáhni si tady tu binárku a nainstaluj si na svůj systém, tak pokud má ať už jinou verzi Ubuntu nebo jinou distribuci, tak je v podstatě v háji. A dost často se mi taky stane, že jo, rozhodl jsem se to postavit na Ubuntu 14.4, to je LTS verze, myslím, takže ta by tam mohla být. A teďko zjistím, no, mám tady LibreOffice nebo můj balíček a ten potřebuje těchto 17 nových knihoven, které na tomhle Ubuntu ještě fakt nejsou. Tak mám možnost, že si tam přidám ručně nějaký extra depozitář, který mi dodává, to je ještě ta příjemnější varianta, anebo si to všechno musím v podstatě zkompilovat jako nějaký z těch kroků přípravy celého toho CIčka, takže si tam postahuju všechny ty balíčky, předkompiluju si je a slinkuju si to. Ale zase se dostávám do situace, kde to není úplná výhra. Může se vám taky stát, že v podstatě rezignujete a rozhodnete se, že v podstatě budete používat jenom Ubuntu. Takže prostě co vám CIčko spouští, tak prostě uznáváte, pokud vám nahlásí někdo chyby odkudkoliv jinut, tak je pošlete do háje. Prostě život funguje, proč by tam není žádný problém, který by vám tady v tom bránil samozřejmě, ale většinou pokud máte nějaký open source project a ty lidi vám něco poví nebo nahlásí bug, tak když jim to nezavřete jako one fix, jako tady v tom případě, tak existuje i jistá marginální naděje, že ty lidi vám dokonce pošlou i ten fix. Ale tady to je jeden z těch přístupů, jak se tomu dá samozřejmě vyhnout. Prostě, co mám na ECIčku, to mě zajímá na zbytek dlabe. Celý svět. Tak, co s tím? Tak, mám CIčko, v něm jsem něco zkompiloval, ale má to hromadu závislostí, které tam prostě nejsou a já chci, aby to mohl každý použít. Option one. Všechno si to staticky slinkuju. Vytvořím si svoji 300 megovou binárku, která bude obsahovat všechno, včetně glibc, a v podstatě každý si to spustí na své mašině. Žádný problém, že jo? Já to udělat samozřejmě můžu, ale kdo mi bude hlídat to, že když něco nahraju, ať už na GitHub jako nějaký asset, který si kdokoliv může stáhnout, nebo kamkoliv na svoje webovky, když to tam nahraju, tenhle statický objekt, kdo mi zaručí, že tam nejsou bezpečnostní díry? V podstatě já osobně bych jako vývojář musel hlídat, že vždycky, když někdo najde CVčko v tom, co jsem si tam staticky slinkoval, tak přijdu a rebuildnu to, protože jinak v podstatě se postarám o to, že když si představím, že mám aplikaci, která používá Qt, používá Qt Web Engine na renderování nějakého HTML a prostě umožním to uživatelům stáhnout, tak se může stát situace, že Qt Web Engine je založený na Chromiu. Nevím, jestli jste někdy viděli, ale Chromium má něco jako 50 CVček měsíčně. Tak když to někde nechám prostě viset na webu a nějaký zoufalý člověk si to stáhne, tak je to docela snadný pro exploitování. Takže to neudělá radost lidem vůbec. Ozvláště, když jim to ukradne nějaký data, že? A druhý problém je, že veškeré opravy, které jsou v těch závislostech, tak si musím sám rebuildit. Takže když přijdu na to, že jsem si tam vybral špatnou verzi nějaký svojí závislosti, tak to všechno musím porebuildit znova from scratch. Co jiného můžeme zkusit? No, nemusíme to slinkovat staticky, ale můžeme prostě ty závislosti zabandlit a v podstatě si je pak distribuovat. Tak, bonus tady toho přístupu je ten, že mám naprostou kontrolu toho, jaký verze aplikací se použijou při buildu těch zdrojáků, co mám. Takže prostě řeknu, že bude to fungovat jenom z Qt 5.10, tak to prostě budu buildit jenom proti Qt 5.10.
Mám naprosto kontrolu tady nad tím, ale musím furt investovat stejný čas a zdroje do toho, abych si to vyupdateoval ty závislosti, ověřil, že to tam všechno bude fungovat. A stejně jako u těch statických knihoven, tak v podstatě s těma přibalenýma knihovnama se musím taky poprat sám. Jediný, co můžu udělat, pokud by tam byl třeba bezpečnostní exploit, tak to udělal Apache OpenOffice, když neměli vůbec žádný lidi, kteří by jim ještě vyvíjeli ten jejich suite, tak v podstatě řekl lidem, ať si smažou jeden DLL-ko nebo SO soubor. A ono to sice vypne celou tu funkcionalitu, ale už nemají remote root exploit. Tak prostě je to trochu snazší, jak se zbavit z odpovědnosti za to, že jsem všem do počítačů zavlek exploit. Ale furt to není úplná výhra. No, zdroje jsou, říkají naši kamarádi z politiky. Tak, když mám opravdu bago lidí, kteří budou všechno tohle aktualizovat a řešit mi to, tak to bundlení funguje vlastně skvěle, protože já si zahardkoduju to, že mám naprosto jasný set prostředí, ve kterém ta moje aplikace poběží a vůbec mě nezajímá, kam si ji ten uživatel natáhne. V podstatě tady v tom příkladu Steamu, tak si v podstatě přibalím v podstatě většinu z Ubuntu. Z Ubuntu 12 tady v tom. Takže pokud máte někdo nainstalovaný Steam na počítači, na Linuxu, tak si můžete všimnout, že tam je přibandlený celý Ubuntu, což má asi tak gigabyte. Pak je tam Steam jako takovej, ten má tak 20 mega. A pak jsou tam ještě Linuxový support knihovny, jako libstdc a podobně, který mají dalších 50 mega. Takže když si od toho vyextrahuju, tak kdyby Steam byl sestavený nativně pro každou tu distribuci, tak bude zabírat, dejme tomu, 30 mega na disku. Takhle člověk dostane pokaždý, když se nainstaluje Steam giga, s tím, že je tam Ubuntu 12 něco. Tady to má ještě nevýhodu na straně těch distribucí, že v některých případech ty zabandlené knihovny mají odlišný aby proti těm, kteří jsou v těch distribucích. A pak to nemusí vlastně fungovat. Třeba v OpenSUSE jsme se s tím měli problém, že všechno vykreslování běželo na software renderingu, takže se to renderovalo procesorem. Ono to jako vykreslí, nebudou tam artefakty nebo nějaký problém, ale určitě si při tom Counter-Strike nebo něco nezahrajete, protože to prostě ty FPSka nedá ten procesor. Tak, máme alternativu další. Pojďme to zabandlovat ještě líp. Místo toho, abych si řešil nějaký CIčko, přibaloval tam celou distribuci, tak půjdu na přístup Google a vyrobím si monorepo. Slyšeli jste už někdy tenhle termín? Ticho? Takže někteří možná. Tak monorepo je v podstatě repozitář, jako v Gitu máte vždycky jenom ten váš projekt, že jo? Nechcete tam mít nic navíc. Maximálně si vytvoříte gitový submoduly, pokud opravdu explicitně něco potřebujete přibandlit. Ale Google jako monorepo, oni na pozadí nepoužívají Git, sice to do něj exportují, ale v podstatě mají všechno v jednom repozitáři. Takže máte Chromium jako základní repozitář a přes něj se přebalují všechny závislosti až ke kompilátoru. Takže v podstatě máte obrovskou cibuli, která začíná tím, že se tam kompiluje Clang a postupně se dostanete k tomu, aby se vyblodil Chromium. Google trackuje všechny tady ty projekty z upstreamu, takže to v podstatě používá nějaký gitový verze všech těch věcí až po to Chromium a v podstatě všechno se to tagne. Ve chvíli, kdy se rozhodne, že se vydává Chromium, tak se to prostě všechno vezme, celý ten bagoň a to se pošle dál. Tak, když se to vezme, tak u Google je ještě jeden zásadní problém, že ho vlastně nezajímá, co se s tím děje. Takže my, všichni distributoři, ať už Fedora, Gentoo, Arch Linux nebo i OpenSUSE, tak se snažíme to donutit, aby to fungovalo se systémové knihovnama. Takže smažeme spoustu těch onion věcí, jako ten kompiler a podobně. Ale furt Google vlastně moc ty peče nezajímá, jakože nějaká podpora na Linuxu. V podstatě oni mají ten svůj onion, ten když se buildí, tak vygeneruje to Chrome binárku, jako takovou tu oficiální a zbytek use caseů je vlastně ani netankuje. Takže v podstatě v tuhle tu chvíli tam máme 620 pečů, který mění něco jako 1400 řádků kódu. To už je docela dost, jako vzhledem k tomu, že musím přepisovat při každém nový verzi, protože se neaplikují. Tak, co s tím? V podstatě máme teda nějaké možnosti, jak to všechno zabandlit, to CIčko máme, funguje to jenom na Ubuntu, dejme tomu, nebo na čemkoliv, co jsme si specifikovali, že chceme mít jako CIčko. Tak, můžeme mít Flatpak style. U Flatpaku v podstatě máte common code base, který obsahuje známý knihovny ve známých verzích se známým ABI.
Takže cokoliv, co je skompilovaný proti týhletý common base, tak v podstatě bude fungovat na všech těch distribucích stejně. Je to nějak, mají to rozdělené do několika sekcí, třeba že v common base, dejme tomu, bude GNOME 3.30. Takže je zaručeno, že v podstatě všechny ty knihovny tam budou k dispozici, nebo minimálně se stejným ABI, a vy je můžete použít. Jde tu binárku nahrát na App Store, takže prochází nějakým review a v podstatě musí fungovat, aspoň nějak. A aspoň trochu se verifikuje, že tam není žádná šílenost. Ale furt to nepoužívá přímo systémový knihovny ve většině případů. Je to furt nějaký ten někde vybuilděný common base, který obsahuje tu základní sadu podpůrných knihoven. Stejně funguje i AppImage nebo jak se jmenuje, Snap. V podstatě je to úplně jedno, v podstatě všechny řeší ten samý problém a řeší ho tímhletím způsobem, že máte nějaký common core a k ním se to všechno sestavuje. Další možnost je, že si udělám trochu zábavy a napíšu se infrastrukturu v CI, která mi to všechno vlastně vybildí proti všem distribucím, které mě zajímají. Takže si vybildím variantu pro Ubuntu, vybildím si variantu pro Fedoru, vybildím si variantu pro Arch Linux, vybildím si to pro SUSE. V podstatě, co mě zajímá, tak si tam vyrobím další Docker container, prostě ten si spawnu a v něm si pustím ten build. Trochu limitující tady u toho, bude to fungovat, bude to nativní, bude to na všech těch strojích opravdu běhat, ale musím si ověřit to, že mám vlastně ten čas a ochotu udržovat všechny ty kontejneříky. Prostě když bych se rozhodl, že budu mít Arch, Ubuntu, Fedoru, SUSE, Maniaro, Debian, tak jako jsem na 6 strojích a kontrolovat, že po každém updateu každého toho Ubuntu všechno funguje a že mám všechny ty závislosti, že se to všechno rebuildne, všechno to ručně rebuildnout, tak asi nebude zábava a bude to stát docela do času. Ale fungovat to bude. Prostě každý, kdo si stáhne ty moje vygenerované balíčky, tak budou nativně přímo proti té distribuci. No a poslední možnost, kterou jsem si tady dal, tak je, že použiju buď to SUSE Build Servisu, anebo Copper od Fedory. V podstatě to jsou další buildboti, které se používají pro generování výstupních balíčků a používá to build recepty jednotlivých distribucí. Co mi ještě plánuje v budoucnu, tak co bychom chtěli u build servisy, tak je přímá integrace do IDE, že člověk může přímo do build servisy odeslat svůj rozdělaný commit nebo naopak hotový commit a build servisa mu vrátí zpátky vygenerovaný RPMko nebo vygenerovaný deb balíček nebo něco takového. No, jak to vypadá, kdybychom se nad tím zamysleli? Tak já mám nějaký git, v něm si napíšu do CI, že se má poslat v podstatě věc do build servisy, to je build.opensuse.org, a tam si v podstatě navolím ve svém projektu, jaký distribuce mě zajímají. Takže třeba jednou za rok si to tam prolezu a můžu si zaškrtat vážně úplně cokoliv. My tam samozřejmě máme nahoře OpenSUSE a SUSE, protože to jsou věci, které si vyvíjíme interně, ale fakt je tam vlastně všechno. V podstatě cokoliv, co je deb-based, RPM-based, a package build base, prostě jako Arch Linux, tak se dá použít nativně. Pokud by si někdo chtěl dopsat podporu pro něco dalšího, tak by to neměl být až tak zásadní problém. Takže to si tam člověk zakliká, co ho vlastně zajímá. Potom z toho mu vyleze nějaký overview, dejme tomu, že nebuildím si jenom jeden projekt, ale mám jich víc, tak tady to je status monitor output a tady vidím v podstatě, jak moc se mi ty balíčky buildí, nebo co se s nima děje, nebo selžou, nebo jsou unresolvable, tak to v podstatě rovnou znamená, že vidím, že na posledním OpenSUSE se všechno celkem buildí až na jeden balíček, ale třeba když bych to chtěl dělat na SUSE Linux Enterprise, tak se mi to prostě ani nezačne sestavovat, protože tam chybí závislosti. A s tím už můžu jít i za těma vývojářema té distribuce, jakože tam mají nějaký problém, že prostě moje aplikace se tam nesestaví a přitom by měla, místo toho, abych si to musel řešit sám. Zároveň taky v tom overview vidím, jako, jak se to chystá, takže je něco zablokovaného, něco se plánuje teprve, něco už se sestavuje. Tak představme si tu situaci, že mi selhal build. Tady to nevím, jestli tam bude čitelný, to jsem furt řešil, jak to tam nadspat celý na ty slajdy. Ale v podstatě tady je výstup nějaký kompilační chyby v build servise, která vypadá v podstatě jako na Trevisu. V podstatě vidím tam, že se to pokusilo něco zkompilovat, pustilo to test a ten test se kfalutuje. A proto se překvapivě nevygeneruje binárka, když to celý crashne.
tak zase můžu to vzít. Rovnou tady vidím, že já mám nějaký Python něco, a Segfault to je XVFB, takže frame buffer. To asi nebude můj problém, jako per se mojí Pythonní aplikace, že crashuje frame buffer, takže v podstatě jenom můžu napsat vývojářům distribuce, hele, máte problém, v podstatě tady na té verzi vám nefunguje frame buffer. Koukejte si to opravit, protože zrovna tady v tom případě chyba není na straně mojí aplikace. Kdyby tam třeba byl příliš starý boost, nebo změnilo se chování boostu mezi verzí, co je Tumbleweed a SLESem, tak bych v podstatě viděl, že mi selhala kompilace, protože tam musím změnit třeba inkludy pro boost nebo něco. A rovnou mi to na konci vygeneruje tu nativní aplikaci pro tu danou distribuci. V té build service to v podstatě vypadá takhle. Mám tam v podstatě sadu těch build receptů, ty říkají, co potřebuju pro to, abych se vybuildil, jaký mám závislosti a jak to mám udělat. Dá se to k tomu přistoupit dvěma způsoby. Jeden, vím, že budu chtít Debiani balíčky, nějaký Fedoří třeba a možná i ten package build pro Arch Linux, tak si prostě vezmu už z těch distribucí hotový balíčky a jenom si je upravím pro ten svůj Git repozitář a prostě si je jenom trošku přivohnu a dám si je do té build service, aby mi to udržovalo. Nebo je mám v tom Gitu a posílám je do té build service pomocí CIčka samozřejmě. A nebo alternativně mám GitHead, tam si mám vlastní control file, vlastní pravidla, prostě pro každou distribuci a píšu si to sám, protože vím, co si tam udělám. Takže ve chvíli, kdy už mám ty rusety, tak tady je i ukázka toho, že tam může být i ten app image, což je ta alternativa toho flatpaku, takže na konci tady z toho balíčku by vylez i ten app image. Takže tím se v podstatě zbavíme toho nejzásadnějšího problému a to je to, že když něco si v CI vygeneruju, jako binárku, tak to bude fungovat jenom na CIčku. Tak tady máte v podstatě overhead tool, který se postará o to, že je to nativně vybuilděný pro jakoukoliv z těch distribucí. Já jsem použil screenshoty z build servisy, ale Fedoří Copper plus minus funguje stejně, ale jenom pro RPMko v tuhle chvíli, takže v podstatě, kdyby někdo chtěl, tak si to může naházet i do něj. No, Ezvar Alice. Otázky, kdokoliv, jakékoliv. Tak děkuji za pozornost.